vítám v tomto adventním čase na vánočním koncertě, už trošku vánoční, našich solistů a souborů. Začínáme nový liturgický rok radostného očekávání Vánoc. A to je to o to radostnější, že to je bez respirátorů a bez covidových testů. Jsme rádi, že jste přišli tak hodně počtu. Naši žáci z pedagogy si pro vás připravili pěkný program. Teď chvíli zapomeneme na starosti všedních dnů a necháme se nést hudbou v tomto krásném zámeckém sále. Začalo naši nejmenší umělci, už jsou připraveni. Takže jsme připraveni a můžeme začít. Thank you.
tady. Thank you.
Thank you.
ale ještě jsou na nich znát ty dva roky téměř, kdy nevystupovali a je to pro divatý handicap, ale tady se s tím stavčí. A potom bych chtěla poděkovat samozřejmě všem kolegům, kteří připravovali své žáky za jejich důležitost. Zároveň bych vás chtěla pozvat na další akci školy. Dnes příští týden ve středu 7. prosince tady v tomto sále vystoupí smyčcové orchestry základní umělecké školy. Bude to přípravný smyčcový soubor,